Jmenuji se Radek Ryn a působím v roli ředitele odboru projektové kanceláře Fondu dalšího vzdělávání příspěvkové organizace Ministerstva práce a sociálních věcí. Spolu se svými kolegy jsme se rozhodli na Fondu dalšího vzdělávání řešit aktuální problém v české společnosti, a to je nezaměstnanost mladých absolventů. Ve spolupráci s Ministerstvem práce a sociálních věcí a díky Evropskému sociálnímu fondu se nám podařilo připravit projekt s názvem Stáže pro mladé zájemce o zaměstnání, který se snaží tento problém řešit. Nyní bych vám velmi rád představil jednotlivé benefity, které pro každého stážistu zapojení do našeho projektu plynou. Tou první je praxe v oboru, který studujete, tedy osvojení teoretických znalostí, které získáváte během studia na střední a vysoké škole při práci u konkrétního zaměstnavatele. Druhou výhodou je také možnost individuálního kariérového poradenství, které získává každý stážista v případě, že se zapojí do našeho projektu. Dalším benefitem je také určitě navázání kontaktů během jednotlivé stáže, takových kontaktů, které se následně v budoucnu mohou hodit při hledání dalšího zaměstnání. No a v neposlední řadě je také potřeba zmínit pracovní návyky, tedy osvojení pracovních návyků, které možná žáci a studenti na středních a vysokých školách nemají a během stáže je zcela jistě získají. Nad rámec výhod, které jsem zmínil před chvílí, bych také rád uvedl další dvě. Každý stážista těsně před zahájením stáže musí absolvovat e-learningový kurz. Tento e-learningový kurz je zaměřený na měkké dovednosti, které budou následně osvojeny při realizování konkrétní stáže. No a dalším benefitem je také možnost přivýdělku pro stážistu. Tento přivýdělek je vždy ve výši minimálně 60 Kč na hodinu za každou odstážovanou hodinu prostřednictvím dohody o provedení práce. A nyní bych vám rád řekl, které osoby se do našeho projektu mohou zapojit. V první řadě jsou to žáci posledního ročníku středních škol a následně také studenti posledních dvou semestrů vyšších odborných škol a vysokých škol. Pro obě tyto skupiny platí, že se do našeho projektu mohou zapojit ještě před zahájením posledního ročníku studia, tedy o letních prázdninách. Dále bych rád zmínil nějaké podmínky, které platí i v rámci této vymezené cílové skupiny. Žádný stážista nemůže být osobou samostatně výdělečně činnou, musí to být osoba, která je v současné době v prezenčním studiu a zároveň osoba, která má trvalý pobyt v České republice. Tou základní podmínkou, kterou jsem již zmiňoval na začátku, je, že každá stáž je absolvována vždy v rámci toho oboru, který daný student nebo žák studuje. Jak jsem již zmínil, do našeho projektu se mohou zapojit osoby se statusem studenta. Z tohoto důvodu je nutné upozornit na to, že každá stáž musí být zahájena ještě předtím, než student či žák absolvuje svoji závěrečnou zkoušku. V případě žáků střední školy je to například maturita a v případě studentů vyšších odborných škol a vysokých škol je to závěrečná ukončovací zkouška. Nyní je nutné zmínit, jaká je časová náročnost jednotlivých stáží. Vždy je to v rozmezí od 1 do 3 měsíců s tím, že každý konkrétní harmonogram závisí na domluvě mezi stážistou a poskytovatelem stáže. Rád bych také zmínil podmínky, které jsou určeny buď pro žáky nebo pro studenty. U žáků střední školy je to rozsah stáže v rozmezí od 50 do 300 hodin. U studentů vyšších odborných škol a vysokých škol je to hodinový rozsah od 100 do 300 hodin v rámci stáže. To, co je nutné zmínit, je také informace, že stáže jsou realizovány nad rámec povinné školní docházky, takže se jedná o aktivitu, která není součástí studijního života každého studenta nebo žáka. Nyní bych vám rád představil způsob, pomocí kterého je možné se do našeho projektu zapojit. Je to pomocí informačního systému SEP, systém efektivního párování, který naleznete na webových stránkách www.stajepromlade.cz. Na těchto stránkách je nutné se nezávisle zaregistrovat, následně vyplnit svůj profil a poté z nabídky jednotlivých karet stáží si vybrat tu, která je vám nejsympatičtější a je pro vás tou nejvhodnější a k ní se poté přihlásit. A co pak? V případě, že váš životopis poskytovatele stáže zaujme, bude následovat osobní pohovor, následně podpis smlouvy o stáži a podpis dohody o provedení práce a poté již samotná realizace stáží. Každého samozřejmě také zajímá, jak bude samotná stáž probíhat. V první řadě, těsně před jejím zahájením, každý stážista absolvuje e-learningový kurz zaměřený na měkké dovednosti. Samotný průběh stáže již poté bude probíhat podle předem stanoveného harmonogramu a za účasti odborného mentora.
Poté, co bude stáž úspěšně dokončena, projde každý stážista individuálním kariérovým poradenstvím. Během tohoto poradenství obdrží informace, jakým způsobem napsat svůj životopis, případně jak se připravit na pracovní pohovor. Aktuálně nabízíme 62 pracovních pozic v těchto oborech. Stavebnictví, strojírenství, informační technologie, ekonomika, administrativa, personalistika, obchod, marketing, reklama, management, gastronomie, cestovní ruch, elektrotechnika. V současné době mezi nejpopulárnější obory patří ekonomika, informační technologie a stavebnictví. A nyní bych rád uvedl některé užitečné tipy, které je potřeba vědět pro to, abyste na naši stáž mohli nastoupit. Určitě je potřeba mít velmi dobře vyplněný profil na našich internetových stránkách www.stážepromladé.cz. Následně je také dobré vědět, že je možné se přihlásit až k 10 kartám stáží zároveň a v rámci našeho projektu můžete absolvovat pouze jednu stáž. Děkuji vám za vaši pozornost a doufám, že realizace naší stáže vám pomůže ve vašem budoucím profesním rozvoji. V případě, že budete potřebovat nějaké další informace, tak je naleznete na našich webových stránkách, případně na Facebooku.